Dobrý den. Hello. Good morning. I think I ought to begin with making a number of apologies. Já si myslím, že začnu tím, že učiním několik oznám, několik vlastně poprosím o odpuštění několik věcech. First of all, I apologize for getting you out of bed so early this morning. Za prvé se vám omlouvám za to, že jste museli stávat dneska dříve. And then for starting the service 30 minutes earlier than usual. A za to, že začínáte dneska výjimečně bohoslužbu dříve opět o půl hodiny než then normálně. I apologize for having to restructure the order of the service so that the preaching comes at the beginning and not at the end. A samozřejmě také za to, že se celé předělalo pořadí shromáždění, že kázání na začátku a podobně. But none of this is really my fault. Ale nic z toho vlastně vůbec ve skutečnosti není moje chyba. It has to do with an airline. Má to co do činění s aerolinkama, s letadlem. And as the airline is Irish, I would expect everything to be different. A protože aerolinky jsou irské, tak očekávám, že vždycky všechno jiné u Irska. So you can blame Ryanair for all of the different arrangements this morning. Takže můžete obvinovat Ryanair, to je. But I really do need to be at the airport in good time, of course, to catch the flight back to London today. To je ta letecká společnost a já opravdu tam potřebuji být včas, abych stihl to letadlo dneska. And then I would also like to thank Olis and our brother Lance for all the arrangements they've made for this for me to be at the conference. A samozřejmě potom bych chtěl za další poděkovat bratru Lencovi, který udělal veškerá potřebná zařízení, abych tady dneska mohl být na konferenci. The arrangements have been absolutely perfect as far as I was concerned. A všecko to, jak jsem já viděl, proběhlo naprosto skvěle, bylo to všechno dobře naplánované. The accommodation. Ubytování. And the plans for me to be in the right place at the right time. A plány byly naplánované tak, abych byl vždycky ve správný čas na správném místě. Have all been absolutely perfect. Bylo to všechno naprosto dokonalé. And it's been a great privilege for me to share in these days with you. A byla to pro mě veliká výsada s vámi tady sdílet dnes. And as you probably all know, it's exactly 30 years ago this week that I was last in your country. Víte, možná, že asi víte už, ale je to 30 let, kdy jsem naposledy. A přesně 30 let tento týden, kdy jsem naposledy navštívil Českou republiku, tehdy Československo. So it's had very special meaning for me. To znamená, je to pro mě velice zvláštní a významné setkání. And I hope it won't be another 30 years before I come back. A doufám, že to nebude trvat dalších 30 let, než se vrátím zpátky. That may be a little difficult. Protože to by bylo možná trošičku obtížnější už. Because some of you may not be alive in 30 years time. Možná, že někteří už nebudou tady naživu za 30 let, takže. And I may be a long way from here. A já bych možná už taky byl docela daleko za 30 let odsaď. But it's been a very special joy for me. Ale byla to pro mě velice velká radost. And last night especially. Včera večer především. To meet with the son of Pavel Tichera, who was one of my translators 30 years ago. Když jsem se setkal s jedním ze synů Pavla Tichery, který mě překládal před 30 lety, který mi dělal tlumočníka. And I spent some time with Jan Tichera last night. Takže včera jsem večer strávil nějaký čas s Janem Tichérou, bratrem. And he did a long interview with me. On se mnou udělal dlouhý rozhovor. And he is going to print this in some newspapers that you will know, some Christian newspapers that you will know. A ten rozhovor otiskne v nějakém časopisu, který se vám pravděpodobně dostane, možná že Rozsévač, nevíme. So thank you for having me with you this weekend. Takže moc vám děkuju za to, že tady můžu být tento víkend. And I promise you that I will pray for you in the coming days. A slibuju vám, že se v těch následujících dnech za vás budu modlit. And I hope that we may be able to do something to have more of my books and booklets printed in the Czech language. A doufáme, že do budoucna bude více knížek a brožurek vytisknuto do češtiny. But I'll be discussing that with the leadership in the days to come. Ale já o tom budu mluvit s vedením v těch následujících dnech. It's also been a special joy to share the ministry with our brother Todd from Croatia. Je pro mě také velikou výsadou sdílet tu službu tady tento víkend s bratrem Toddem. And he would like me to go to Croatia. On by strašně rád, abych já přišel do Chorvatska. So if I'm not able to come back to the Czech Republic, it's because I've gone to Croatia instead. To znamená, pokud už nepřijdu sem do Česka, tak samozřejmě tak pravděpodobně budu v Chorvatsku. So he may now be your enemy and not your friend. To znamená, on už možná nebude váš nejlepší kamarád do budoucna. But I hope that that's not true. Ale doufám, že to se nestane. Because it's been a great pleasure to meet him and a privilege to share the ministry with him. Protože byla pro mě veliká výsada ho poznat a sdílet službu s ním tento víkend. Now I want to begin by asking you a very unusual question. Ale chtěl bych dneska začít tím, že se vás zeptám velice neobvyklou otázku. I want you to imagine that in the Czech Republic it is a criminal offense to be a Christian.
abyste si představili, že v Čechách je kriminální čin, když jste křesťané. That if you are a Christian, you could be before a judge for a criminal offense. To znamená, že pokud jste křesťané, tak vám hrozí, že se dostanete před soud a budete odsouzeni. And imagine that that happens. A představte si, že to se opravdu děje. And you are arrested. Nebo že se to stane. And you are taken before a court. Jste zatčen, jste předveden před soud. Now here is my question. A tady je moje otázka, zde je moje otázka. Will there be enough evidence to convict you? Bude tam dostatek důkazů vás usvědčit z toho, že jste křesťanem? Now, let me say that again. Znovu to zopakuji. So that you're quite sure what the question is. Abyste si byli jisti, co je vlastně ta otázka. You are standing before a judge. Stojíte před soudcem. And the charge is this person is a Christian. A ta obžaloba zní, tento člověk je křesťan. And all kinds of evidence will be heard. A teď tam budou přednesené všechny možné důkazy. Your parents, if they are still alive. A je vaše třeba například rodiče, pokud, and your children, if you have any. Pokud budou žít, nebo vaše děti, pokud and nějaké budete friends, mít, vaše přátelé, and the people you work with, a lidé, s kterými pracujete, and the people you socialize with, a lidé, s kterými se scházíte, and they will all tell the judge what they know about you. A oni všichni řeknou soudci, co o vás vědí v této the věci. Things that you say, věci, které říkáte, and the way mluvíte, that you behave, jak se chováte, and the things that you do, věci, které děláte, and the judge is listening to all the evidence. No a ten soudce poslouchá všechny ty evidence, všechny ty důkazy. And you also have an opportunity to speak for yourself. A vy potom také dostanete příležitost mluvit sami za sebe. And now the judge has to make a decision. No a teď ten soudce tedy musí udělat rozhodnutí. And he doesn't have the laws of the Czech Republic to think about. On nemá k dispozici zákony České republiky, aby o tom přemýšlel. What he has is the New Testament. Ale to, co má, je nový zákon. And the question is, are you a Christian according to what the New Testament says a Christian is? A otázka zní, jsi křesťanem na základě toho, co říká nový zákon, jak by křesťan měl vypadat? So back to my original question. To znamená zpět k té mé původní otázce. Would there be enough evidence for the judge to say that person is a Christian? Bylo by dostatek důkazů o tom říct, tento člověk je křesťanem. Bylo by dost důkazů o tom říct to o vás? And there's only one way to find out. A je pouze jediný způsob, jak to and that zjistit. Is to go to the New Testament. A to je jít do Nového zákona. Now, I have to be at the airport at a certain time. Já dneska musím, jak jsem říkal, být na letišti v určitý čas. And what we're going to do is to go through the whole of the New Testament this morning. A co my dneska uděláme je, že my budeme procházet celý Nový zákon. From beginning to end. Od začátku do konce. So maybe I will get the plane next Sunday morning instead of this morning. To znamená možná, že já se dostanu na letadlo příští neděli, ne tento neděli. But we're going to do that. We're going to go through the whole of the New Testament. Ale určitě to uděláme, projdeme celý Nový zákon dnes. But I think in a few minutes time you will see how we're going to do that. Ale za pár minut zjistíte, jakým způsobem to uděláme. But here's the first thing I want to say. Tady je první věc, kterou chci říct. The New Testament begins with the gospel. A nový zákon začíná evangeliem. Of course we say it begins with four gospels. Samozřejmě vždycky říkáme, že začíná čtyřmi evangelii. Matthew, Mark, Luke and John. Matouš, Marek, Lukáš a Jan. Now, almost certainly the first of those gospels to be written was the gospel of Mark. Pravděpodobně téměř jistě první z těch evangelií, které bylo napsáno, byl Marek. And the gospel of Mark begins with these words. A Marek začíná těmito slovy. The beginning of the gospel. Počátek evangelia. About Jesus Christ, the Son of God. Ježíše Krista, Syna Božího. I'm sorry. So that's where the New Testament begins. To znamená, to je, kde nový zákon začíná. It begins with Jesus, the Son of God. Začíná s Ježíšem, Synem Božím. And that is where a New Testament Christian begins. A to je, kde novozákonní křesťan nebo křesťanství začíná. This really is the important point I want to make at this stage. A toto je opravdu důležitý bod, který bych chtěl zdůraznit v tuhle chvíli. A New Testament Christian begins with the gospel. A novozákonní, excuse me, can you repeat it? A New Testament Christian begins with the gospel. Novozákonní křesťan začíná evangeliem. He begins with Jesus Christ. Začíná Ježíšem Kristem. So let me ask you, have you begun the Christian life? To znamená, zeptám se vás, už jste začali svůj křesťanský život? Now somebody has said man is a religious animal. Kdo si prohlásil, že člověk je takový náboženský založený stvoření? Prostě musí mít nějaké náboženství. And this is true. A to je pravda. If you go into a library somewhere, a pokud půjdete někam do nějaké knihovny and ask for the Encyclopedia of Religion and Ethics,
A tam si najdete nějakou encyklopedii náboženství a etiky. You would get 13 huge volumes. Tak byste dostali 30 dílů prostě té encyklopedie. Talking about hundreds of religious ideas that people have had. A tato encyklopedie mluví o stovkách náboženství, které kdy lidé v historii měli. So I want you to imagine this. Takže chci, abyste si představili toto. You are wanting to get right with God. Vy se chcete dostat do správného vztahu s Bohem. So you go to this big encyclopedia. Takže jdete do této velké encyklopedie. And you start reading hundreds of pages. A teď začínáte číst stovky stran. Volume after volume. Díl za dílem prostě. And you are saying, where is the answer to my problem? A vy si říkáte, kde je odpověď na ten můj problém? Now I think you would find it very easy to read about some ideas and to turn over to the next one. Myslím si, že byste shledali, že je to poměrně dost jednoduché přečítat nějaké ty filozofie a tam ideje. For example, there is something called animism. Například je tam směr, který mu se říká animismus. Which says that the gods live in stones and trees and rivers and so on. Směr, který říká, nebo filozofie, že Bůh žije v kamenech, ve stromech a tak podobně. And that we need to worship them. A že my musíme uctívat tyto předměty. Well, you would easily say, well, that can't be true. A kdy vy samozřejmě řeknete, tohle není pravda přece. So let me look at something else. Takže jdu se podívat na něco dalšího. And then you would come across something called pantheism. A teďkon se dostanete k něčemu, například čemu se říká panteismus. Pantheism says God is everything and everything is God. A panteismus říká, že Bůh je všechno a všechno je Bůh. And you may say, well, that is ridiculous. A jestli říkáte, to je přece divný, to je prostě blbost. It can't be true that everything is God and God is everything. To přece nemůže být pravda, že Bůh je všechno a všechno so je Bůh. You would continue looking. Takže byste listovali dále. And you would come across Hinduism, for example. A například byste se dostali k hinduismu. And you would find that Hinduism has millions of gods. A najednou byste zjistili, že hinduismus má miliony bohů. Hundreds of millions of gods. Stovky milionů bohů. And you would say, well, that cannot be how to get right with God. A vy si říkáte, tak tohle není možný, tohle přece mi nedovede k Bohu. So you would look up some other religions. A takže byste se podívali na nějaké další náboženství. Buddhism, for instance. Například buddhismus. Well, you would soon find that that's not the right way. A kde byste také zjistili nakonec, že to taky není správná cesta? Because Buddhism is atheistic. Protože buddhismus vlastně je ateistický směr. It has no God. Protože nemá žádného Boha. So you would continue looking. Takže byste šli dále and hledat. You would come across Islam. Například byste se zase potom dostali k islámu. Which of course talks about Allah. Který mluví samozřejmě o Aláhovi. But Allah is impersonal and remote. Ale Aláh je neosobní a velice jakoby vzdálený. And we cannot have a living relationship with him. A my nemůžeme mít živý vztah s Aláhem. And so obviously that's not the correct way. Takže očividně to také není správná odpověď. And you would find it very easy to get rid of those. A velice asi jednoduše byste se zbavili těchto myšlenek a náboženství a filozofie. But now let me read you something from the New Testament. Ale chtěl bych vám něco přečíst z Nového zákona. Here is Paul at the beginning of Romans chapter 10. Římanům na začátku kapitoly 10. I'll read it in the language of heaven first and then the pastor will read it in the other language. Já to přečtu nejprve v jazyku nebe a potom to váš kazatel přečte v jiném jazyku. Takže those of you who understand the language of heaven, listen carefully. Takže vy, kteří rozumíte jazyku nebe, tak poslouchejte dobře. Jinými slovy říká, že angličtina je jazykem, kterým se bude mluvit v nebi. Are you sure I said that? Yeah, pretty sure. Brothers, my heart's desire and prayer to God for the Israelites is that they may be saved. Bratři, touhou mého srdce a prosbou k Bohu za ně je, aby byli zachráněni. Now, Paul is talking about the Jews. Na teďkom Pavel mluví o Židech tady. He's not talking about Hindus. On tady nemluví o hinduistech, nebo o buddhistech, or Muslims, nebo muslimech, or people who believe in animism, nebo lidé, kteří věří v animismus, or pantheism, nebo panteismus. He is speaking about the Jews. Mluví o Židech tady. And the Jews were the only culture that believed in one God. A Židé byli jediná kultura, kteří věřili v jediného Boha. The God who created the heavens and the earth. Bůh, který stvořil nebe a zemi. And the God who governs the entire universe. A Bůh, který řídí celý vesmír. And Paul says about these people, I want them to be saved. A Pavel říká, já chci, aby tito lidé byli spaseni. So he is saying they are not saved either. A on jinými slovy říká,
tito lidé nejsou spaseni také. They are not right with God. Oni nemají správný vztah s Bohem. To something else he says about. A teď poslouchejte, co říká dále. I can testify about them that they are zealous for God, but their zeal is not based on knowledge. Říká ve druhém verši, neboť jim vydávám svědectví, že mají horlivost pro Boha, ale ne podle pravého poznání. He says, I know they believe in God. On říká, já vím, že oni věří v Boha. And they want to get right with God. A oni se snaží mít správný vztah s Bohem. But they're making a terrible mistake. Ale dělají naprosto hroznou chybu. And listen to what that mistake was. Poslouchejte, co byla ta chyba. Since they did not know the righteousness that comes from God, they sought to establish their own. Ve třetím verši. Protože neznají Boží spravedlnost a místo toho usilují postavit svou vlastní spravedlnost, nepodřídili se spravedlnosti Boží. To znamená, oni se snažili sami jakoby si vydobit ten správný vztah s Bohem. Poslouchejte správně, dobře. Read in the Old Testament. A čtěte Nový zákon. About all the feasts and the festivals. O všech svátcích a slavnostech, které all měli. All the services and the ceremonies. Všechny ty ceremonie a všechny různé prostě. They were trying to get right with God. Bohoslužby. Oni se snažili dostat a mít správný vztah s Bohem. I looked out of my room this morning. Já jsem se dneska díval ze své and from místnosti. About 7:30 onwards. A asi od 7:30 od půl 8 dále. I saw people going into the Roman Catholic Church. Jsem viděl lidi, kteří chodí do římskokatolického kostela. The first to be there were older people. První lidé, kteří tam byli starší lidé. Probably nobody under the age of 65. Pravděpodobně nikdo pod 65 věk. And then as 8 o'clock got closer. A potom jak se přiblížila 8. hodina. People in their 60s and 50s and 40s were going in. Lidé kolem 60, 50 a 40 přicházeli. And eventually young married people with their children were going in. No a potom také dokonce i mladé rodiny s dětma. Many, many people going to church. Mnoho lidí, kteří přicházeli do toho kostela. Early on a Sunday morning. Brzo ráno, brzo v neděli ráno. And people might say, well, that's a very good thing. A lidé by řekli, to je dobrá věc. But I felt like crying. A já jsem si mě se chtěl brečet. I thought it was sad. Já jsem si říkal, to je hrozně smutný. Because I knew perfectly well that they would not be told the right way to get right with God. Protože jsem si byl jistý, že jim nebude řečeno, jak mají správným způsobem navázat vztah s Bohem. Just like these Jews. Oni přistupují k této věci stejně jako tito Židé. Going about to make themselves right with God. Oni se snažili, aby sami se vydobili ten vztah s Bohem. Attending services. Skrze to, že budou navštěvovat bohoslužbu. Through ceremonies. Nebo že chodí nějaké ceremonie. And I knew that they would not hear the right way to God. Já jsem věděl, že oni nebudou slyšet správné věci o Bohu. And the same was true of these people. A to samé bylo pravda o těchto lidech tady. Now let me ask you whether that would be true of you this morning. Teď se vás chci zeptat, jestli toto stejné platí o vás. You say, well, but I come to this church. Vy si říkáte, ale já chodím sem do tohohle sboru tady. Well, I'm glad you do. Já jsem rád, že chodíte. I'm glad you come to this church and not to the Roman Catholic Church. Já jsem rád, že chodíte sem, ale ne k římským katolíkům. Because here you will hear the truth. Protože tady budete slyšet pravdu. The truth that we have expressed here. Pravdu, kterou máme tady vyjádřenou v tento verši. I am the resurrection and the life. Já jsem vzkříšení a život. And that is the truth about Jesus. A to je pravda o Ježíši. And you may say, well, I know that. A vy si říkáte, jo, to znám. I believe that that is the truth. Já věřím, že to je pravda. And I believe in what the Bible says about God and about Jesus. A asi si říkáte, jo, věřím tomu, co Bible říká o Ježíši a o Bohu. And you may go further and say, well, I know the gospel. A možná, že jdete ještě dál a říkáte, já znám evangelium. And you may say, if you ask me what the gospel is, I could tell you what the gospel is. A říkáte si, klidně se mě zeptej, co je evangelium, a já ti to řeknu, co je evangelium. Well, I'm glad that you could do that. Tak to jsem rád, že to jste schopni but říct. But now hear me very carefully. Ale teď mě pozorně poslouchejte. It is possible to know the gospel, but not to know the savior. Je možné znát evangelium, ale ne spasitele. And there's a big difference. A to je veliký rozdíl. Now, let me ask you two questions. Dvě otázky se vás zeptám. Do you know the gospel? Znáte evangelium? If I were to say to you, tell me what the gospel is. Pokud bych se vás měl zeptat, řekněte mi, co znamená nebo co je evangelium. Would you be able to tell me? Byl bys schopen mi říct? Now you may say, oh, I couldn't get up and preach it. Asi byste řekli, no já nejsem schopen tady vyjít a kázat to o tom. Well, God does not call many people to be preachers. Protože Bůh nepovolává tolik lidí, aby byli kazatelé. But could you sit quietly alongside me and tell me what the gospel is? Dobře, ale byl bys schopen si sednout tiše vedle mě a vysvětlit mi, co je evangelium? Well, I hope you could.
Já doufám, že ano. Let me ask you a more important question. Ještě důležitější otázku se vás zeptám. Not do you know the gospel, but do you know the savior? Ne, jestli jenom znáte evangelium, ale znáte spasitele. Can you say with the psalmist David, the Lord is my shepherd? Můžete vyznat s žalmistou Davidem, Pán je můj pastýř. There's a big difference, isn't there? To je velký rozdíl, že? Between saying the Lord is a shepherd. Neříkáme, Pán je pastýř. Well, that's true. To je, i když je to pravda. The Lord is a shepherd. Protože Pán je pastýř. But can you say the Lord is my shepherd? Ale jste schopni říct, vyznat, Pán je mým pastýřem? People will say, but I believe in God. A lidé říkají, ale já věřím v Boha. And I believe that Jesus Christ is the Son of God. Já věřím, že Kristus je synem Božím. I believe that he came into the world to save sinners. A já věřím, že přišel na svět, aby spasil hříšníky. I believe that he lived a perfect life. Já věřím, že žil dokonalý život. I believe that he died on the cross. Věřím, že zemřel na kříži. I believe that he rose again from the dead. Věřím, že vstal třetí den z mrtvých. And I believe all of those things. Všechny tyto, všem těmto věcem věřím. Well, let me say two things. Dvě věci chci vám říct. That's very good. To je moc dobře. I'm glad you believe those Jsem things. Strašně rád, že tomu věříte takto. Let me tell you something that James says towards the end of the New Testament. Ale chci vám říct něco, co Jakub říká ke konci své knihy. He has in mind two people talking about the need to get right with God. A on jakoby má na mysli dva lidi, kteří se baví o tom, jak se dostat do správného vztahu s Bohem. And one of these people says, well, I believe in God. A jeden z těchto lidí říká, já věřím v Boha. And his friend replies like this. A jeho přítel mu odpoví na to. He says, really? Well, there's good news and bad news. A ten jakoby mu říká, opravdu, tak jsou dvě zprávy, špatná and the a dobrá. Good news is you are absolutely right to ta dobrá zpráva je, seš, to je dobře, seš na tom dobře. And the bad news is this. A ta špatná zpráva je toto. The demons also believe and they shudder in terror. Démoni také věří a třesou se. Let me tell you the strongest believer in God that I know. Řeknu vám toho nejsilnějšího věřícího v Boha, jakého jsem znal. He is the devil. Je to Satan. He believes in God. On věří v Boha. Of course he does. Samozřejmě, že věří v Boha. The devil's not an atheist. Ďábel není ateista. The devil is smarter than Richard Dawkins. Ďábel je chytřejší než Richard Dawkins, ten nejznámější ateista na světě. Who is an atheist? Který je ateista. The devil believes in one God. Ďábel věří v jednoho Boha. That Jesus is the Son of God. Věří tomu, že Ježíš je syn Boží. That he was born of the Virgin Mary. Že byl narozen z, lived a perfect life. Z Panny Marie, že žil dokonalý život. That he died on the cross. Že zemřel na kříži. That he rose from the dead. Že vstal z mrtvých. That he ascended into heaven. Že šel do nebe. And that he's going to come back to the earth again. A že přijde zase znovu. The devil believes all of those things. Ďábel věří všem těmto věcem. But they don't make the devil a Christian. Ale z ďábla to nedělá křesťana. And you can believe all of those things and still not be a Christian. Stejně i vy můžete věřit všem těmto věcem, ale stále nebýt křesťanem. Because you haven't begun in the right place. Excuse me, can you repeat? You have not started in the right place. Protože jste nezačali na správném místě. See, the right place to start is not the church. To správné místo, kde začít, není církev, není sbor. Though of course this is where you will hear the truth. I když tady uslyšíte pravdu, a je to důležité. And the right place to begin being a Christian is not reading the Bible. A správné místo, kde začít, ani není možná někdy čtení Bible. But of course the Bible does tell us the truth. Samozřejmě Bible nám říká pravdu. You become a Christian when you put your trust in Jesus Christ. Stáváte se křesťanem tehdy, když dáte svoji důvěru v Krista. He is my savior. Když jste schopni říct, on je mým spasitelem. And he is my Lord. On je můj pán. I put my trust in him. Já dávám svoji důvěru v něho. He has forgiven me my sin. On mi odpustil mé hříchy. And he has become my personal savior. On se stal mým osobním spasitelem. Now we must move on, but let me just make sure that you understand this. Musíme se posunout dále, ale chci se ujistit, že tomu rozumíte. Perhaps some of you younger people. Možná, že vy někteří mladí lidé. Are you sure that you are putting your trust in Jesus Christ? Jste si jistí, že jste dali svoji víru v Pána Ježíše Krista? Can you say he is my savior? A jste schopni říct, on je mým spasitelem? Maybe some of you older people. Možná, že vy někteří starší lidé, who come to church every Sunday. Kteří přicházíte do sboru každou neděli. Are you sure that Jesus is your personal savior? Jste si jistí, že Ježíš je vaším osobním spasitelem? Have you started in the right place? Začali jste na správném místě? So the New Testament begins with the gospel. Takže Nový zákon začíná evangeliem.
begins with Jesus Christ. Začíná Ježíšem Kristem. And the second part of the New Testament, of course, is what we call the Book of Acts. A druhá část Nového zákona je kniha, kterou nazýváme kniha skutků. So the New Testament begins with the gospel, and that's immediately followed by Acts. To znamená, Nový zákon začíná evangelií a je okamžitě následován skutky. And the New Testament Christian begins with Jesus Christ. To znamená, křesťan novozákonní začíná Ježíšem Kristem. And that is immediately followed by Acts. A to potom následují tady skutky. What I mean by that is this. Co tím myslím je toto. That when a person becomes a Christian, že když člověk se stane křesťanem, there are things in that person's life that show he's become a Christian. Že v jeho životě jsou určité ukazatele toho, že on je křesťanem. And I want to read you two verses from Ephesians chapter 2. Chci vám přečíst dva verše z Efeským druhé kapitoly. And I will first of all read in the language of heaven. Zase v jazyku nebe samozřejmě začneme. It is by grace you have been saved through faith. Z milosti jste spasení skrze víru. And this not from yourselves. Spasení není z vás. It is the gift of God. Je to dar Boží. It's not by works. Není to z vašich skutků. So nobody can boast. Aby se nikdo nemohl chlubit. But now listen to what follows. Ale teď poslouchejte, co následuje. We are God's workmanship. Jsme Boží stvoření, created in Christ Jesus, stvoření v Kristu Ježíši, to do good works, abychom dělali dobré skutky, which God has ordained for us to do, které Bůh pro nás připravil. In other words, a New Testament Christian is someone who has a life that shows he has become a Christian. Jinými slovy, novozákonní křesťan je člověk, který svým životem jasně ukazuje, že je křesťan. Listen to something else that the apostle Paul says. Ještě něco jiného, co apoštol Pavel říká. If anyone is in Christ, he is a new creation. Pavel říká, pokud někdo je nové stvoření, pokud někdo je v Kristu, je nové stvoření. The old has gone. Staré pominulo. And the new has come. A je tu nové přišlo. Now, that does not mean that when a person becomes a Christian, they become perfect. To neznamená, že když se někdo stane křesťanem, stane se dokonalým člověkem. The only perfect Christians are those who've died and gone to heaven. Ti jediní dokonalí křesťané jsou ti, kteří zemřeli a šli už do nebe. So there are no perfect Christians on earth. To znamená, nejsou dokonalí křesťané na světě. But every Christian is a changed person. Ale každý křesťan je změněný člověk, změněná osoba. A different person to the person they were before they became Christians. Je jiným člověkem v porovnání s tím, co byl předtím, než uvěřil v Krista. You see, it is possible to do good things. Víte, je možné dělat dobré skutky and not to be a Christian. A nebýt křesťanem. But it is not possible to be a Christian and not to have good works in your life. Ale je možné být křesťanem, ale nemít dobré skutky v životě. Because God never changes a person's heart. Protože Bůh nikdy nezmění lidské srdce. Without changing that person's life. Bez toho, aniž by změnil jeho život. There is fruit in the life that shows that the seed has taken root. A v životě člověka je ovoce, které ukazuje, že to semeno Božího slova zakořenilo. Towards the end of the New Testament, James gives a wonderful illustration of this. A zase ke konci Nového zákona Jakub nám dává perfektní ilustraci tohoto. And let me paraphrase it for you. A budu to parafrázovat. Imagine somebody with no clothing and no food. Představte si někoho bez oblečení a bez jídla. They are freezing cold with no clothing to wear. A mrznou bez toho, aniž by měli jaké. And they are starving because they have nothing to eat. Aby měli oblečení a hladoví, protože nemají co jíst. And James asks this question. A Jakub se ptá tuto otázku. Suppose you go to that person and say, keep yourself warm and make sure you get plenty to eat. A představte si, že k tomu přijde a řeknete, hele, ujistí se, že ti bude teplo a něco si sežení k jídlu. But you do nothing to help them. Ale neuděláte nic, abyste mu pomohli. James says, what good will that be to the person? A on říká, jaké dobro toto bude ve vztahu k tomu člověku. And he answers the question. A on na tu otázku odpovídá. He says, they will do no good at all. A tomu vůbec nepomůže toto. And James says, that's exactly the same with the person who says, oh, I've got faith. A to je stejné s člověkem, jakoby Jakub říká, to je stejné jako s člověkem, který říká, já mám víru. My life is no different. Můj život není žádným způsobem jiný. I'm not seeking to live a godly life. Já se nesnažím žít zbožný život. But I do believe these things are true. Ale věřím, že tyto věci jsou pravda. And James then says this. A Jakub potom říká toto. Faith without works is dead. Víra bez skutku je mrtvá. It's of no use whatever. Je úplně nepoužitelná. The person who says I've got faith,
Ten člověk, který říká, já mám víru, but doesn't live a changed life, ale nežije proměněný život, is making a false profession of faith. Tak vlastně činí takové falešné vyznání víry. Remember again what Paul said, if anybody is in Christ, he's a new creation. Pamatujte na to, co řekl Pavel, říká, pokud je kdokoliv nebo někdo v Kristu, je nové stvoření. He doesn't say, well, when some people become Christians, their lives become different. On neříká, když se někteří lidé stanou křesťané, jejich životy jsou jiné. He says everybody who becomes a Christian lives a different life. Jinými slovy říká, všichni, kteří jsou křesťané nebo se stanou křesťany, jejich život je jiný. So let me ask you this question. Takže zeptám se vás tuto otázku. Are you living a changed life? Žijete proměněný život? Are you living a life that gives evidence that Jesus has come into your heart? Žijete život, který je naprosto jasným důkazem toho, že Ježíš přišel do vašeho života? So the New Testament begins with Jesus. To znamená, Nový zákon začíná Ježíšem. It's immediately followed by Acts. Je okamžitě následováno skutky. A New Testament Christian begins with Jesus. Novozákonní křesťan začíná s Ježíšem. And their life has acts to show that Jesus really is their savior. A jeho život vykazuje skutky, které ukazují na to, že opravdu je křesťanem. Well, that takes us to the third part of the New Testament. Že má Ježíše. A to nás přivádí k třetí části. So maybe I'll be in time to catch that plane after all. Nového zákona, takže možná, že já vůbec nestihnu ten to letadlo dneska. Máme evangelia. Then we have acts. Skutky. And then we have the epistles. A potom máme epištoly. Many of them. Mnoho. They are what one translator called letters to young churches. Někdo jim říká dopisy mladým sborům. And I want to read you some verses from 2 Corinthians chapter 3. Chtěl bych vám přečíst několik veršů z 2. Korinským kapitoly 3. And a little bit from the beginning of that chapter. Krátce ze začátku té kapitoly. Verse 2. Verš 2. You yourselves are our letter written on our hearts, known and read by everybody. Verš 2, 2. Korinským 3. Vy jste naším dopisem, který je napsán v našich srdcích a který znají a čtou všichni lidé. You show that you are a letter from Christ. Vy ukazujete, že jste takovým dopisem od Krista. The result of our ministry. Takovým důsledkem naší služby. But let me go back again to verse 2. Ale chci se vrátit ještě k verši 2. You are known and read by everybody. On tam říká, znají a čtou vás všichni lidé. Now, if you are a real Christian, pokud jste opravdovým křesťanem, you've begun with Jesus, začali jste s Kristem, s Ježíšem, there are acts in your life that show that it's real, jsou tam skutky ve vašem životě, které ukazují, že váš vztah je správný s Bohem. And here's the third thing. A tady je třetí věc. You are known and read by everybody. Jste znám a čten všemi ostatními lidmi kolem sebe. People are reading you. Lidé vás čtou. They're reading you like a book. Čtou vás jako knihu. Now, hear that very carefully. Poslouchejte to velice pozorně. You have friends who are not Christians. Máte přátelé, kteří nejsou křesťané. And they know that you claim to be a Christian. A oni vědí, že vy prohlašujete, že jste křesťan. Now, I want to assure you, they are reading you. Já vás chci ujistit, že oni z vás čtou. They're looking at you. Oni se na vás dívají. And they're listening to you. A poslouchají vás a sledují vás. And they are doing this. A dělají toto. They are judging Christianity by you. A oni soudí křesťanství na základě vás, vašeho života. They are wrong to do that. Oni samozřejmě to dělají špatně. The only way to judge Christianity is to look at Jesus Christ. Jediný způsob, jak posuzovat křesťanství, je na základě Ježíše Krista. But where else can they look? Ale kam jinam oni se můžou podívat? You are the other than the Bible, you are the only visual aid that God has to show the power of the gospel. A vy jste takový ukazatel toho, co Bůh dělá, jakou má Bůh moc. And you may say, no, that's not true. A jestli říkáte, ne, to není pravda. The heavens declare the glory of God. Nebe nám zvěstuje Boží slávu. We can look at the mountains and můžeme se podívat na hory. And trees and flowers. Na kytky a stromy. And see something of the power of God. A vidíme něco z Boží moci. I agree with that. S tím souhlasím. But how much gospel is there in the sun, the moon and the stars? Ale kolik evangelia je v měsíci, ve slunci a ve hvězdách? None. Žádné. And how much gospel is there in creation? Kolik evangelia ve stvoření? None. Žádné. And how much gospel do people see when they look at mountains and rivers and trees? A kolik evangelia lidé vidí, když se podívají na stromy, kytky a hory? None. Žádné. So God has two visual aids to show people the power of the gospel. To znamená, Pán Bůh má dva takové vizuální prostředky, kterými ukazuje svoji moc. One is the Bible.
To je jedna je Bible. That's a visual aid. To je vizuální prostředek. But here's the second. A tady je druhý. You. Ty. You are a visual aid. Ty jsi takový vizuální prostředek. To show people the power of the gospel. Kterým ukazuješ lidem moc Božího evangelia. They look at your life. Oni se dívají na tvůj život. And they come to an assessment as to whether the gospel is real. A oni docházejí k závěru, jestli evangelium je nebo není pravda, je nebo není opravdové. They may hear you claim to be a Christian. Oni vás možná slyší, že prohlašujete, že jste křesťané. But they are looking at your life. Ale oni se dívají na váš život. And your life is having a profound impression on them. A váš život má zásadní vliv na jejich pohled. Many years ago, a British evangelist said this. Mnoho let zpátky jeden britský evangelista říká. There are five gospels. On říká, je ve skutečnosti pět evangelií. Not four, five. Ne čtyři, ale pět. Matthew, Matouš, Mark, Marek, Luke, Lukáš, John, Jan and you. A ty. And he went on to say this. A potom řekl toto. Most people don't read the first four. On říká, většina lidí nečte ty první čtyři. But they do read you. Ale čtou vás. That, my dear friends, let me press this on your heart. A můj drahý příteli, chci, aby si toto opravdu zůstalo v tvém srdci. If there are unbelievers who know that you claim to be a Christian. Pokud jsou ve tvém okolí nevěřící, kteří vědí, že ty prohlašuješ o tom, že jsi křesťan. They are reading you like a book. Oni vás čtou jako knihu. And they are coming to conclusions about the gospel. A oni docházejí k určitým závěrům, co se týká křesťanství. Is the gospel all it claims to be? Je evangelium to, čím se prohlašuje, že je? Does the gospel really change people's lives? Mění evangelium opravdu lidské životy? Does it really make impure people pure? Opravdu dělá z nečistých lidí čisté? Does it make proud people humble? Opravdu dělá pyšné lidi pokorné? Does it make angry people kind? Opravdu činí lidi naštvané a hněvivé takové hodné? Does it really change people's lives? Opravdu mění lidské životy? And they are reading you to find out. A oni čtou vás, aby to zjistili. So the question is this. Takže otázka je následující. What kind of translation are you? Jakým překladem evangelia jsi ty? Are you a good translation? Jsi dobrým překladem? Two Bible students were talking together one day. Jednoho dne dva studenti Bible spolu mluvili. And they were talking about different translations of the Bible. A oni mluvili o různých překladech Bible. And one of them asked his friend, which is your favorite translation? A jeden z těch přítelů se zeptá druhého, jaký je tvůj nejoblíbenější překlad? And his friend said, my mother's. On říká, mé matky. Oh, said his friend, I didn't know she'd written a translation. A on říká, opravdu, nevěděl jsem, že tvoje matka přeložila evangelium. Does she know Hebrew or Greek? Nevěděl jsem, že znala řečtinu nebo hebrejštinu. No, she doesn't know either language. A on říká, ne, ona nezná ani jeden z těchto jazyků. Well, tell me, is it a translation into English? A on říká, řekni mi, je to překlad do angličtiny teda? He said, no, it's a translation into action. On říká, ne, je to překlad do skutku. Now, that's the kind of translation we need to be. On říká, a to je stejný překlad, jakým my musíme být. You are all familiar with the hymn Amazing Grace. Asi všichni znáte píseň Vzácná milost. It was written by a British preacher called John Newton. Byla napsána anglickým kazatelem and Johnem Newtonem. You know he wrote in English, the language of heaven. A samozřejmě víte, že on psal v angličtině, jazyk nebe. And John Newton once said this. A John Newton řekl jednou toto. Jesus has gone into heaven with our nature to represent us there. Ježíš šel do nebe z naší přirozenosti, aby nás tam reprezentoval. And he's left us here on earth with his nature to represent him here. A nechal nás tady na světě z jeho přirozenosti, aby my jsme reprezentovali jeho tady na zemi. Now we need to hear that. My to musíme slyšet toto. We are Jesus's representatives here. My jsme opravdu Ježíšovi reprezentanti nebo představiteli tady na zemi. And our unconverted friends can't see Jesus. Naši neobrácení přátelé nemůžou vidět Ježíše with the eye of flesh, ze zrakem takovým tělesným, but they see us. Ale vidí nás. And they come to conclusions about the gospel. A oni docházejí k určitým závěrům, co se týká evangelia. So you can see how important it is that we are good translations of the Bible. To znamená, tady vidíte, jak je důležité, abychom byli dobrým překladem Bible. All of you will know that Jesus said, "He who is not with me is against me." Všichni znáte asi to, co říká Ježíš, ten, který není se mnou, je proti mně. Well, that's very clear.
to je jasné. And if we have a friend who says, well, I'm not actually for Jesus, but I'm not against him. A když máme přátelé, kteří říkají, jo, já nejsem jako takový jako s Ježíšem, ale nejsem proti tomu. I'm sort of sitting on the fence in between. Já jakoby sedím tak jako na plotě, prostě tak někde mezi. Them, no, you're not sitting on the fence. A vy jim řeknete, ne, ty nesedíš na plotě, na rozhraní. There's no fence to sit on. Protože tam žádné rozhraní není. Now, I would imagine sitting on a fence is very uncomfortable anyway. Nehledě na to, že sezení na plotě je poměrně dost nepohodlné. But it's worse than that. There is no fence. Ale je to horší než to může být. Neexistuje žádný plot. And if they are not for Jesus, they are against him. Pokud nejsou pro Ježíše, jsou proti němu. But Jesus went on to say this. Ale Ježíš pokračoval, říká toto. He who gathers not with me scatters. On ten, který neshromažďuje, rozděluje. So here is the question we must face. Takže tady je otázka, které musíme čelit. Are we gathering or scattering? A rozdělujeme nebo shromažďujeme? Now, you may say, well, I have never had the privilege of leading somebody to faith in Christ. A jestli možná říkáte, já jsem neměl nikdy tu výsadu, abych někoho vedl ke Kristu. I don't think that's the important thing. Já si nemyslím, že to je ta důležitá věc. The important thing is, are you witnessing faithfully for Christ? Důležitá věc je, svědčíš věrně o Kristu? Because salvation is God's work, not yours. Protože spasení je Boží práce, ne tvoje. And if God gives you that great privilege, that would be wonderful. A pokud jednoho dne Bůh dá tu úžasnou příležitost, tak je to úžasné. But what is your life likely to do as people look at you? Ale co je excuse me, can you repeat? What will people do when they look at you? Ale co lidé udělají, když se na tebe podívají? Would they be likely to say, I don't think the gospel is for me? A řeknou třeba, já si nemyslím, že evangelium je pro mě. Or are you living the kind of life that makes people say, I want what they've got. A nebo žijete způsobem života, který je nutí říct, já chci to, co ten člověk má. I can't tell you how many Christians have told me this. Já vám nemůžu říct, kolik lidí mi řeklo následující. When I've asked what is it that began to make you think about becoming a Christian? A když třeba řekli, co vás přinutilo mluvit nebo přemýšlet o křesťanství? Many of them will say this. Mnoho z nich řekne toto. I saw somebody's life. Já jsem viděl život nějakého křesťana. And I saw that it was different. Já jsem viděl, že ten život byl jiný. And I said, I want what they've got. A já jsem si řekl, já chci to, co měli. They've co mají, got something I don't have. To, co mají oni. Oni mají něco, co já nemám. They may even say, oh, I've got some kind of religion. Oni možná řeknou, já mám nějaké určité náboženství svoje. And I believe in God. Věřím v Boha. And I know what the Bible says, what the gospel says. A vím, co jako říká tak nějak Bible. But this friend of mine has got something different. A tento můj přítel má něco trošičku jiného ještě. And I want what they have. A já chci, co on má. So you see, we need to be gatherers and not scatterers. To znamená, my musíme být takovými shromažďovateli v tomto smyslu, ale ne rozdělovateli. So the New Testament begins with Jesus. To znamená, nový zákon začíná Ježíšem. It is immediately followed by Acts. Je následováno skutky. And then by the epistles. A potom epištolami. And the New Testament Christian begins with Jesus. Nový zákon začíná tedy s Ježíšem. There are acts in the person's life that shows that Jesus lives there. Nebo novozákonní křesťan, který má Ježíše, tak ukazuje skutky, že Ježíš je tedy opravdu v jeho životě. And the New Testament Christian realizes that he or she is an epistle known and read by other people. A také novozákonní křesťan by si měl uvědomit, že je takovou epištolou, kterou čtou lidé kolem něho. Now of course we come to the last book in the New Testament. A teď se samozřejmě dostáváme k poslední knize nového zákona. So the pilot can get on board the plane. Aby pilot už mohl se nalodit na palubu letadla. And we're probably going to make it in good time. A myslím, že to stihneme v dobrý čas. And the last book in the Bible is called Revelation. To znamená, poslední kniha Nového zákona je Zjevení. And it begins with these words. A začíná těmito slovy. The revelation of Jesus Christ. Zjevení Ježíše Krista. Which God gave him to show his servants. Kterému dal Bůh, aby svým otrokům ukázal. What must soon take place. Co se má brzy stát. This is a book about the future. Toto je kniha o budoucnosti. It says something is going to take place in the future. Zde se mluví o tom, že něco se stane významného v budoucnosti. And it tells us quite a lot about that. A docela hodně se tam o tom mluví o té budoucnosti. And the Bible says it is appointed for man to die once. Bible říká, že je určeno pro člověka jednou zemřít. And after that comes judgment. A potom přichází soud. And people who think they're going to be annihilated when they die are wrong.
A lidé, kteří si myslí, že jdou někam na na nějaký prostě mráček nebo že budou zničeni, tak to je špatně. And people who believe that when we die we all go to heaven, they're also wrong. A lidé, kteří věří, že až zemřeme, jdeme všichni do nebe, tak také samozřejmě mají, nemají pravdu. Because the Bible says there is going to be a judgment. Protože Bible říká, že bude soud. It says we must all appear before the judgment seat of Christ. Protože Bible říká, že se všichni musíme ukázat před soudnou stolici Boží. Now for the Christian that will not be a judgment that may end in condemnation. Pro křesťana to nebude způsob soudu, který pro něho skončí v odsouzení, tedy v pekle. Because there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Protože se píše, že není odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. Jesus has paid the penalty for their sin once and for all. Ježíš zaplatil tu penaltu, nebo Ježíš zaplatil. And their place in heaven is assured. Ten dluh za ten hřích a už mají jisté nebe. But Christians will still appear before the judgment seat. Ale i tak se křesťané objeví a postaví před soudem. And their Christian lives will be assessed. A tam bude jakoby souzen ten jejich křesťanský život. And their rewards in heaven will be related to the kind of lives they have lived as Christians. A jejich odměny v nebi budou vyplývat z toho, jaký jsme žili křesťanský život tady na zemi. We will give account of ourselves to God. Budeme vydávat počet Bohu. Now, don't you find that a very serious thing? Nemyslíte si, že to je poměrně vážná věc? That we will give an account of ourselves to God. Že budeme vydávat počet Bohu za nás. There are degrees of reward in heaven. Že jsou v nebi různé stupně odměn. Nobody will be disappointed. Nikdo nebude zklamán, pravděpodobně. Nobody will be envious of somebody else's reward. Nikdo nebude žálit na odměnu toho druhého. Nobody will be jealous. Nikdo nebude závidět. Everybody will be completely joyful in God's presence. Každý bude naprosto šťastný v Boží přítomnosti. And we can't quite understand how that can be the case if some people have a great reward and some people have a smaller reward. A samozřejmě úplně nerozumíme tomu konceptu, jak to asi bude, když někdo bude mít velkou odměnu, někdo menší, nevíme, jak to přesně. But there is no way in which we could understand it. Nevím přesně, jak je to možné, ale prostě není žádný způsob, jak to můžeme porozumět zatím. Because we have finite minds. Protože máme limitovanou mysl. And we are talking about an infinite truth. A mluvíme o nekonečné pravdě, jakoby naprosto. But we will give an account of ourselves to God. Ale budeme vydávat počet Bohu. If you were to die today, pokud by si dneska zemřel, what kind of account would you be able to give? Jaký druh výpovědi by si podal? Look over the last week. Podívej se třeba na svůj život minulý týden. Or the last month. Nebo minulý měsíc. Or the last year. Nebo minulý rok. Would you be satisfied that that was the last week of your life? Byl by si spokojený, že například minulý týden byl tvůj poslední týden v životě? Or the last month of your life. Nebo poslední měsíc? Or the last year of your life. Nebo poslední rok? Would you say, you know, that was the best week of my Christian life? A byl by si schopen říct, toto byl nejlepší týden mého křesťanského. Or that was the best month of my Christian life. Mého křesťanského života, nebo toto byl nejlepší měsíc mého křesťanského života. Or that was the best year of my Christian life. A nebo toto byl nejlepší rok mého života. I feel that I lived closer to the Lord during that time. Cítím, že jsem žil poblíž Pána celý ten rok. And he enabled me to do more for his kingdom than at any other time in my life. A on mě uschopnil proto, abych udělal mnohem víc pro jeho království než kdykoliv jindy. What kind of account would you be able to give? Jaký počet by si byl schopen vydat? What kind of account would you want to be able to give? Jaký počet by si chtěl vydat? Now let me bring that right down to earth. Pojďme to přiblížit trošičku sem na zem. And to your personal Christian life. A přiblížit to vašemu osobnímu křesťanskému životu. Well, of course I know nothing about that. Já samozřejmě o něm nic nevím. So let me ask another question. Takže se z vás zeptám jinou otázku. What about your life as a member of this fellowship? Co takhle váš život jako člen tohoto sboru společenství? And of course, I know nothing about that either. A samozřejmě já o tom také nic nevím. I assure you that our two brothers have told me nothing about any of you. A chci vás ujistit, že tito dva bratři mi neřekli vůbec nic o vás. So your secret is safe with them. Because I don't know about it. To znamená, vaše tajemství je v bezpečí u nich, já o vás nic nevím. But as I leave you, ale tak jak vás za chvilku opustím, I feel that I should ask you this question. A tak cítím, že bych se vás měl zeptat tuto otázku. If you are a member of this fellowship, pokud jste členem tohoto sboru společenství, what are you doing to help the ministry of this fellowship in this town?
Co děláš, aby si pomohl službě v tomto městě? Don't you think that's a fair question to ask? Nemyslíte si, že to je taková férová otázka, kterou se I think it's perfectly fair. Kterou bychom se měli ptát? Já si myslím, že je úplně férová. I know a little bit about the history of this church. Já znám pouze málo o historii tohoto sboru. Because I've asked about it. Protože jsem se na to ptal. I thought it was interesting to know. Já jsem si říkal, že by bylo zajímavé vědět některé věci. And I realized that this is a small fellowship. Já si uvědomuji, že toto je malé společenství. Surrounded by thousands of unbelievers. Obklopené tisíci nevěřícími lidmi. And I know something of the spirit of the Czech Republic in these days. A vím něco trošičku o atmosféře České republiky teďkon. I know that it's been heavily influenced by materialism. Vím, že Česká republika je těžce ovlivněna materialismem. And by postmodernism. A postmodernismem. And that the church is affected by ecumenism. A že církev je ovlivněna ekumenismem. And all of those things. A všechny tyto věci. And I realize that it's tremendously important that this fellowship has an influence for God in this place. A já si myslím, že je hrozně důležitý, aby tento sbor měl vliv na okolí. And you have two leaders here who are absolutely committed to that. A vy máte dva vedoucí, kteří jsou tomuto úkolu naprosto věrní a zasvěcení. They are men of God. Jsou muži Boží. With a passion for Christ. S takovým žárem pro Krista. And with a love for you as his people. A s láskou pro vás, jako pro jejich lidi. And they would love for the work in this fellowship to go forward. A oni by hrozně rádi, aby tato práce tady pokračovala dále. So my question is, what are you doing to help them? A otázka je, co děláte, abyste jim pomohli? I hope you're doing something. Já věřím a doufám, že děláte něco. When I fly back to England soon. Když já teď poletím zpátky do Anglie. I want you to imagine that there are 100 people on the plane. Tak třeba tam bude 100 lidí v tom letadle. There will be, shall we say, 10 members of the crew. Možná, že tam bude 10 členů posádky. And 90 passengers. A 90 pasažérů. A lot of churches are like that. Hodně církví tak to vypadá. 10% are doing the work. 10% lidí dělá práci. And 90% are passengers. A 90 lidí jsou pasažéři. Now, which are you? Který jsi ty? Within this fellowship. V rámci tohoto společenství. Are you a member of the crew? Jsi členem posádky? But are you a passenger? A nebo jsi pasažér? I think it's important to ask. Já si myslím, že to je důležitá otázka. And I want to ask it very seriously. A chci se vás jí ptát velice vážně. And of course, as soon as I've asked it, I'm going. I'm leaving. A samozřejmě hned tak si zeptám, tak odjíždím, protože tady. So you can't get angry at me. Aby se na mě nenaštvali. And I hope you won't want to. A já doufám, že to tak nebude samozřejmě. I hope you will take the question very seriously. Doufám, že otázku si vezmete velice vážně k srdci. And you say, well, there are so many things I can't do. A si říkáte, ale je tolik věcí, které prostě nezvládnu, nemůžu dělat. You may say, I can't preach. A si říkáte, já přece nemůžu být a kázat. I couldn't teach children or young people. Já nemůžu třeba vyučovat děcka nebo mladé lidi, mládež. I'm happy to accept that that may be the case. A já jsem rád, že to je v pořádku, to je dobré. But there are things you can do. Ale jsou věci, které můžeš a umíš udělat. There is an old children's chorus that said something like this. Je taková stará dětská písnička, která říká toto. There's a work for Jesus only you can do. Je práce pro Ježíše, nebo existuje práce pro Ježíše, kterou jen ty můžeš and udělat. You know, that's absolutely true. A víte, to je absolutní pravda. I can look you straight in the eye and say there's a work for Jesus only you can do. Já se vám můžu podívat přímo do očí a můžu vám říct, je práce pro Ježíše, kterou jenom ty můžeš udělat. I can't do it. Já ji nemůžu udělat. And you may say, oh, well, I'm sure you could because you're a preacher. A vy si říkáte, jo, určitě, protože ty jsi kazatel, tak to přece všechno umíš. Well, God has called me to preach. Ano, Bůh mě povolal, abych kázal. I don't think I'm a very good preacher. Nemyslím si, že jsem moc dobrý kazatel. I wouldn't cross the road to hear myself preach. Já bych nepřešel silnici, abych sám sebe poslechl kázat. But there are things you can do that I cannot do. Ale jsou věci, které ty jsi schopen udělat, které já nejsem schopen udělat. For example, I don't know the members of your family. Například já neznám vůbec členy tvé rodiny. So I can't talk to them about Christ. Takže já s nima nemůžu mluvit o Ježíši. I don't know the people you work with. A já neznám lidi, s kterými ty pracuješ. So I can never live a Christian life in front of them. To znamená, já bych nebyl nikdy schopen žít efektivní křesťanský život před nimi. I don't know the people you socialize with. To znamená, já neznám lidi, s kterými ty se shromažďuješ. So I will never have the opportunity of witnessing to them. To znamená, já bych nikdy neměl příležitost svědčit těmto lidem. I will never have the opportunity to give them an evangelistic book or booklet.
Já bych nikdy neměl příležitost jít na nějakou evangelizační knihu nebo nějakou brožurku. But you have that opportunity. Ale vy máte tu příležitost. So there's a work for Jesus only you can do. To znamená, opravdu existuje práce pro Ježíše, kterou jenom ty můžeš udělat. My question would be, are you doing it? Moje otázka je, děláš to? And if not, will you do it? A pokud ne, budeš? Will you say today I want to make a new start? A řekneš, dneska bych chtěl udělat nový začátek. I'm a member of this fellowship. Jsem členem tohoto sboru. And I want to do something in it. A chci něco v něm dělat. I want to be an active member. Chci být aktivní člen. I want to be a member of the crew. Chci být členem posádky. I don't want to be a passenger. Nechci být pasažér. Now, I hope that you are a passenger in the sense that I hope you come to all the services. Já doufám, že jsi pasažér v tom smyslu, že přicházíš na všechny bohoslužby, které tady jsou. That's a good thing. To je výborná věc. That's an encouragement to these men. To je pozbuzení pro tyto muže and tady. And I believe it's a means of blessing to you as you hear the teaching of God's word. A hlavně doufám, že to je zdroj pozbuzení pro tebe, tak jak se tady otvírá Boží slovo. But don't let that be the only thing you do. Ale nenech, aby toto byla jediná věc, kterou děláš. Go to the Lord and say, Lord, what do you want me to do? Běž k Pánu a řekni, Pane, co chceš, abych dělal? Ještě? Make that a very serious prayer. A opravdu udělej z toho velice vážnou prosbu. As the result of this morning service. Tak jak dneska budeme končit. Lord, what do you want me to do? Tak jakoby s myšlenkou, Pane, co chceš, abych dělal? And keep on asking him. A stále se ho ptej. With an open heart. S otevřeným srdcem. Willing to receive whatever it is he tells you. A buď ochotný přijmout cokoliv ti řekne. Until you are sure he has told you. A pokud si nejsi dostatečně jistý, že ti toto přesně řekl, abys dělal. And then do it. A potom to dělej. Because one day there is going to be a revelation. Protože jednoho dne bude zjevení. And we zjevení. Will give an account of ourselves to God. A my budeme vydávat počet našemu Bohu. So back to our very first question. To znamená zpět k té naší úplně první otázce. Are you a New Testament Christian? Jsi novozákonním křesťanem? Have you begun with Jesus Christ? Začal jsi s Ježíšem Kristem? Are there acts in your life that show that's true? Jsou ve tvém životě skutky, které ukazují, že to je pravda? Do you realize that you are an epistle known and read by other people? Uvědomuješ si, že jsi taková epištola, která je čtená ostatními lidmi? And are you living in the light of the fact that one day there is going to be a revelation? A žiješ v povědomí toho faktu, že jednoho dne nastane zjevení, tedy že jednoho dne budeš muset vydat počet. And you want to hear those wonderful words. A ty opravdu chceš slyšet tato slova krásná, následující. Well done, good and faithful servant. Dobře vykonáno, můj dobrý a věrný služebníče. Enter into the joy of your Lord. Vejdi v radost tvého a mého Pána. And may God graciously write his word on our hearts this morning. A já si přeju, aby Pán milostivě zapsal tato slova na naše srdce. Amen. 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 Thank you. John Blanchard. I want to ask you if you can just stand up for a little while. And I want to ask Lance to come up. We just want to thank you. Say big thank you. And opravdu my chceme tímto způsobem teď ještě poděkovat a vlastně se jakoby rozloučit s bratrem Johnem Blanchardem, který s náma strávil minulé dva dny. A chtěli bychom mu dát jako takový dárek podepsanou knížku českého vydání, knížka, která nám vyšla Poznej skutečného Ježíše, česky bychom mu chtěli věnovat s podpisem nás a s věnováním. My jsme strašně, bratře, vděční za to, že jsi tady s náma byl, že jsi mohl přijít. Děkujeme za tvoji oběť časovou a za to, že jsi kázal Boží slovo. Je pro nás velkou výsadu mít tvoji knihu v českém jazyce. Já jsem tohleto knihu přečetl asi před 9 lety. A hned jak jsem přečetl, tak jsem si říkal, tuhletu knihu musíme mít v češtině. Takže my opravdu chválíme Pána a radujeme se, že je a existuje v češtině dneska. Chceme vám dát jednu kopii jako vděk. Je tam taková malá poznámka o tom, že děkujeme. A nějaké fotky. Děkujeme moc. Oh my word. A něco, well, něco sladkého na cestu. Thank you. Let me see. So thank you very much. Thank you. We really appreciate it. Well, thank you very much for this. I know that this is the
I think the third of my books that is in the Czech language. A děkuju velice moc. Já si myslím, že tato knížka Pozem skutečného Ježíše je asi třetí kniha v českém jazyce, moje kniha tedy. There's Ultimate Questions, of course. A je vyšla taková brožurka Nejzávažnější otázky. I saw some copies on the table out there during the conference. Viděl jsem tam nějaké kopie vzadu na stole během konference. This is a milestone year for me. This is a very special year. To je pro mě tento rok je pro mě takovým velice zásadním a takovým jakoby mílovým kamenem. This is my 50th year in the full-time ministry. Toto je můj tento rok je můj 50. rok v aktivní službě. And if the Lord spares me until July, it will be my 80th year living on the planet. A pokud mě Pán Bůh uchrání do června, tak mi bude 80 let. And it is the 30th year since I was in the Czech Republic. A je to 30 let od doby, co jsem naposledy navštívil Českou republiku. And the 25th year since Ultimate Questions was first published. A 25 let od doby, co poprvé vyšly Nejzávažnější otázky. So all of those anniversaries in one year. To znamená všechna tato výročí v jednom roce. And I'm very grateful for all of them. A jsem velice vděčný za všechna. You may be interested to know that Ultimate Questions is now in 63 languages. Možná, že by vás zajímalo, že ta malá brožurka Nejzávažnější otázky už existuje v 63 jazycích po světě. And there are some other languages being prepared. A jsou další jazyky, které se připravují k vydání. So Ultimate Questions is the first. Takže Nejzávažnější otázky, to je první and publikace. Then a small book called Evolution, Fact or Fiction. A potom ještě taková malinká brožurka, která se jmenuje Evoluce, fakta nebo fikce. And I know that is also available to you. A vím, že to je taky vám dostupné, je to v češtině. And now there is this third book. A teď je tady ta třetí. And while I've been with you, I've had a real desire to see that some other title should be translated. A během toho, co jsem tady trávil s váma čas, tak jsem opravdu získal takovou touhu, aby další publikace byly vydané v češtině. A já budu spolupracovat s vedením, aby jsme zjistili, jestli to bude možné. So pray for us. Takže modlete se za nás. And ask that God would open the door for many other titles to be available. A modlete se, aby Pán Bůh otevřel dveře ještě pro mnoho titulů, které budeme moct vydat v češtině. And if I could reach the Czech, help you to reach the Czech people in that way. A pokud toto bude pomoct pro vás, jak můžeme více získat lidi pro Krista v Čechách? I would be very grateful. Tak budu velice vděčný. But thank you again. Thank you. Děkujeme. Thank you.